Hi everyone, I'm Teresa the teacher. Vítejte u videa nácvik na desátou část didaktického testu z angličtiny to předložka infinitiv předložky. Toto je jedno ze série videí k nácviku desáté části didaktického testu. Video si vždy zastavte, vypracujte cvičení, pak si pusťte odpovědi a zapište si nové informace. Jak desátá část vypadá? Krátký text s mezerami, do každé doplňte jedno slovo. Slova musíte sami vymyslet, není tam výběr z možností. U maturity musíte slova čitelně opsat do správného políčka v záznamovém archu. Podíváme se na cvičení. She is keen dancing, doplňte jedno slovo. Já vám to přečtu, zastavíte si to, vypracujete si to, pak si pustíte odpovědi. She is interested dancing. She is fond dancing. She is good dancing. The room is full students. I was responsible dealing with the public. And she is famous dancing, but scared mice. Zastavte si, vypracujte si a pak si pusťte odpovědi. Můžete teď. Máme odpovědi? Odpovědi jsou. She is keen on dancing. She is interested in dancing. She is fond of dancing. She is good at dancing. The room is full of students. I was responsible for dealing with the public. She is famous for dancing, but scared of mice. Jdeme na další. He arrived the airport. He went work. They went London. The exam consists three parts. He was eaten zombies. The book was written Božena Němcová. The ice cream maker was invented Nancy Johnson. Můžete si vypracovat teď a odpovědi budou. He arrived at the airport. Po slovese arrive dáváme at. Někdy případně in, ale v didaktiácích obvykle bývá at. He went to work. Po go se dává předložka to. They went to London. The exam consists of three parts. To je prostě consist of. Dva v jednom, patří to k sobě. He was eaten by zombies, protože he was eaten je trpný rod a když po trpném rodě dávám, kdo za to může, tak je tam vždycky by. Stejně tak ty další dvě věty, the book was written by Božena Němcová, byla napsána kým čím Boženou Němcovou a the ice cream maker was invented by Nancy Johnson, byl vynalezen Nancy Johnson. Pokud věta vypadá jako he was eaten by zombies, jako was written nebo was invented, tak pak patří to by. Tím čím. Tak, tady máte nějaké časové údaje. Zkusíte si zastavit a vypracovat. Můžeme dát odpovědi. Odpovědi budou. In December, před měsíce samotné, dáváme in. Ale on December 25, protože je tam 25, tak je to 25. prosince. Když je tam jeden den jako 25. prosince, tak je tam on. Stejně tak on the 25th of December 2020, to je úplně jedno, že je tam měsíc a rok, ale je to 25. je to den, když je tam jeden den, tak je tam on. On Christmas Day je taky 25. Prosince, je to jeden den, je tam on. At Christmas, vícedenní svátky mývají at, proto at Christmas. At 5 o'clock, když je tam kolik hodin, jakože v kolik hodin se něco stalo, tak je tam at. In the afternoon, části dne, in the morning, in the afternoon, in the evening, mají in. At 4:30, to je jako at 5 o'clock, je to hodiny, jsou to hodiny. In May, měsíc, jako in December. At night, to si prostě musíte pamatovat, v noci je at night. In the morning, stejné jako in the afternoon, část dne. On Monday, v pondělí, protože Monday je jeden den. On Monday morning, protože tam je zmíněný jeden den, tak stejně vyhraje ten den Monday a ne to morning. Takže in the morning, on Monday a on Monday morning. A on my birthday, protože narozeniny jsou taky jeden den.
I saw her 4 years, I haven't seen her, 2020. I haven't seen her, 10 years. I moved to Prague 5 months, I have lived in Prague, 5 months. I have lived in Prague, January. Zkusíme vymyslet, odpovědi budou. I saw her 4 years ago. Ago se dává až za ten časový údaj. 1 week ago, 2 months ago, 4 years ago. Jako 4 roky zpátky jsem ji viděla. Ano, v češtině máme před 4 lety, ale nemůžete vyrobit nejdřív ago a potom 4 years. Potřebujete 4 years a pak až ago, jako 4 roky zpátky. I haven't seen her since 2020. Před chvíli, kdy to začalo, dáváme since. Kdežto před jak dlouho to trvalo, dáváme for. Proto je since 2020, ale v příští větě I haven't seen her for 4 years, už 4 roky. Tam bude for. V minulé větě bylo 10 years, to nevadí, to je stejné. I moved to Prague 5 months ago. Před 5 lety. I have lived in Prague for 5 months. Už 5 let tam žiju. I have lived in Prague since January. Od ledna. Zase, kdy to začalo, má since a jak dlouho to trvalo, má full. Jinak, obzvláště slovo since obvykle znamená, že v té větě někde je předpřítomný čas, proto I haven't seen her since 2020 a I have lived in Prague since January. Když je tam since, tak tam patří ten tvar s tím have a pak ed nebo třetí sloupeček. Kdežto I saw her 4 years ago a I moved to Prague 5 months ago. Tam je slovo ago a to obvykle značí, že je tam minulý čas prostý. Proto je tam saw a moved a ne have seen a have moved. Je tam minulý prostý. Jdem dál. Teď to bude takový mini příběh na dva snímky. Honza wanted have a better job, so he decided sit an important exam. He did not look forward the exam. In spite getting up early, he got stuck in traffic. Due the traffic jam, he did not arrive on time. Because the delay, he failed the exam. Mrkneme se na správné výsledky. Bude tam. Honza wanted to have a better job. Po slovese want bývá sloveso ve tvaru to infinitive. Je tam infinitive s to, takže to have. So he decided to sit an important exam. Máme tam to sit, protože je to po decide a po decide je taky infinitive s to. He did not look forward to the exam. Look forward to, dohromady, tři v jednom. Look forward to znamená těšit se. To se naučte z paměti. Look forward to. A tady to to je předložka, kdyby pak bylo sloveso, tak to není tvar to infinitive, ale je to sloveso po předložce, takže by mělo ing, jako I look forward to hearing from you. Už se těším, až mě odpovíte. Se píše někdy na konec formálního dopisu. Look forward to hearing. In spite of getting up early, he got stuck in traffic. In spite of, místo toho by se dalo taky dát jedno slovo despite, despite, despite. In spite of, nebo despite znamenají i přes. Jako i přes to, že vstal brzo, se zasekl v dopravě. Due to the traffic jam, he did not arrive on time. Due to a because of v další větě znamenají to samé. Kvůli dopravní zácpě a potom because of the delay, kvůli tomu zpoždění, he failed the exam. Po because patří of, po due patří to. A ještě poslední část. According the teacher, this is common. People have be on time. They ought set off very early. Set off je jako vyrazit. Honza has learned that there can always be problems because traffic accidents. He used underestimate these problems. He is going set off even earlier next time. Vypracujte si a správné odpovědi budou. According to the teacher, podle učitelky, this is common, je tohle časté. People have to be on time. Have to znamená muset, je tam have a potom sloveso infinitivu s to, takže have to be. They ought to set off very early. Ought to znamená should, jako měli by. Ale
není to modální sloveso, respektive ne normální. Takže tam je pak infinitive to set off. Honza has learned that there can always be problems because of kvůli traffic accidents. He used to underestimate these problems. Dřív tohle podceňoval, tyhle problémy. Když něco bývávalo tak nebo tak, tak je tam gramatika used to a sloveso. Ten tvar je to infinitive, jako used to go, used to study a tak. Znamená to, že dřív to tak bývávalo a teď už ne. Takže on to dřív takhle podceňoval a myslím tím a teď už to nepodceňuje. He is going to set off even earlier next time. Zase po be going se dává vždycky to. I am going to study, I am going to work a podobně, jako budu pracovat, tak. Pokud vám video přišlo užitečné, nebo pokud se vám líbilo, jak zábavně tady moje kočky běhaly po bytě, tak tomu dejte like. Budou další videa v téhle sérii, bude jich určitě několik, takže doporučuji podívat se navíc takových videí, jedno vás nepřipraví na celou desátou část, ani všechno vás nepřipraví na všechno, co by se mohlo objevit, ale aspoň na spoustu věcí by vás připravit mohla. Alright, anyway, thank you very much. A pokud vám to přišlo užitečné, lajkujte, komentujte, doporučujte, odebírejte. Thank you very much and see you next time.